Let's keep ourselves states nigga free.
nigga free. Keep your nigga free. Nigga free. Keep your nigga free. Nigga free. Dojíždí nám. Haló. Startu už 155 a máme ho v cíli. A dobíhá. A hnedka za ním Tomáš Hechlanger. Výborný výkon pro Tomáše, super. Jeho věku úctyhodný. Dobrý, počítaj. Vlachte se, interdiktně. Co? Měl bych nezvojku. To je Vítě a já ne. Aha, já. Ten je v pohodě, ale ten se sežral vodítko a si tahal vodítko a trati. 2, 1, máš go! Tak. A jedem. S úsměvem, to je radosti. Hodíš, taťka ti nestačil. Bacha na jazyk, ať si ho nepřekousneš. Mladá Zimová. Pak 104. Jan Fiala. Pak 111. Bělíková Andrea. Nová Anička. Pak to vypadá... Matěj, Magda Zámišová, výbor. Nahoru. Teďka za ní 118. Dominik Janošík. A hnedka za ním
Startovní číslo 1, Tomáš Kysela. Štěpán. Štěpán Kysela. Pojď Štěpán. Davide, vím ho. Já ho nebrzdím. Stíhá rozdávat úsměvy divákům. 105. Zámiš a dám. 3, 2, 1. Mažnou. Tak, tohle je mazec. Tak, teď nevím, jestli to musí. Alšová. To je Zjenda Korou Prsa. 104 nebo 117. 18 Zalbudová, 104 za Výborný. Byl Marek Alšer, pak 103. Výborný závod na posledních metrů. A ještě dobíhá. Tak to je číslo 100. 7, Hrdičová Kateřina, výborný. Výborný věc. 2, 1, Mažnou! Ty jo, to je neskutečný mazec, ale teď jsem zrovna, jak mušuji ruku, ale tady jsou prodleze. Dáme! Ty jde neskutečný výkon. To je Denis Springer, vypadá to, takže 101, 5, 6, Tereza Kořenová, 108, Jan Kubelka, 15, Tereza Pérová, 4, Dana Hamplová, Jaromír Špaček. Výborný výkon. Tak, holkám předávám vám tady desky.